Ráda bych vám představila sérii jazykových učebnic z nakladatelství Computer Press s názvem Krimi angličtina. Už názvy knih napoví, že čtení bude nejen naučné, ale i napínavé a možná se budete i bát. V této sérii si můžete přečíst příběhy z knih Blood and Breakfast, Mord at Tea Time nebo Game Over in Soho. Angličtinu si procvičíte například s inspektorem Rushem, který tráví svou dovolenou v Kentu. Jeden noční výstřel však probudí jeho vyšetřovatelské instinkty. Jednalo se o výstřel pytláka nebo se přihodily úplně jiné věci? Další z příběhů vás zavede do legendárního policejního úřadu Scotland Yard. James Hudson je jeden z nejschopnějších mužů a tak je vždy přizván k poradě, když si jeho kolegové neví rady. Již několik měsíců celý Londýn zneklidňuje Gentleman Thief, chytrý lupič, který dokáže klenotníky přimět k vydání vzácných šperků. Jeho luxusní a nápadné auto, používané k útěku, Rolls-Royce, by jej vlastně mělo prozradit, ale policie přesto stále tápe ve tmě. Nebo byste se chtěli dozvědět, zda byla úspěšná televizní reportérka Tessa skutečně zavražděna svým milencem? Její sestra Clea věří v jeho nevinu a vydává se na vlastní pěst hledat pachatele. A brzy narazí na horkou stopu. Krimi angličtina je napínavá cvičebnice pro všechny, kteří si chtějí osvěžit, prohloubit a rozšířit své znalosti angličtiny. Každá cvičebnice obsahuje 4 poutavé krátké detektivky, které nabízejí pestré čtenářské zážitky a jazykové studium se stává jejich prostřednictvím zábavné a efektivní. Kromě detektivních příběhů, každá kniha z této série obsahuje více než 60 cvičení pro rychlé příležitostné opakování, závěrečný krimitest, přezkoušení učebních výsledků, obsažný glosář s více než 400 hesly a CD se zvukovou podobou textů, které vám pomůže ke správné výslovnosti. Knihy jsou ideální pro mírně pokročilé i pro takzvané věčné začátečníky.